Obyvatelé Čáslavy se bojí, že přijdou o jeden ze symbolů města, historickou železnou lávku přes koleje. Region Express. Ano, Správa železnic připravuje velkou přestavbu nádraží a v projektu s tou lávkou už nepočítá. Most tak může skončit v kovošrotu. Parta nadšenců se ho teď ale snaží zachránit. Vždycky lávka patřila k Čáslavi. Podle dobových fotografií nejméně od roku 1918 stojí na tomto místě. Tomáš Ouředník je spoluzakladatelem iniciativy za záchranu přechodové lávky. Ta spojuje místní raritu, dvě čáslavská nádraží. Z jednoho odjíždějí vlaky na Havlíčkův Brod, z toho druhého do Třemošnice. Lávka patří k Čáslavi jako kostel na náměstí, nebo jako Petřínská rozedna k Praze. Lidé tady zažívali dětství, chodili tady prostě na rande. Je to pro ně kolorit města. Teď se snaží na lávku a její možný osud upozornit co nejvíc obyvatel. S kolegy odstartovali akci Vyfoť lávku, šíří povědomí na sociálních sítích a zvažují se psání petice. Ta možnost tady taky existuje. Myslíme si, že k tomu třeba ani nedojde, že to město se bude nějakým způsobem snažit, když ví, že to je téma, který baví všechny Čáslaváky, takže to je všeobecný zájem veřejnosti, že by se nad tím zastupitelé měli zamyslet. Pokud se město lávky neujme, Správa železnicí rozebere, vysvětluje mluvčí železničářů Pavel Tesář. Demontáž lávky bude nutná zejména kvůli plánovaným kolejovým úpravám, při kterých se využijí i místa, kde se dnes nacházejí její podpěry. Projekt rekonstrukce počítá i s demolicí místního nádraží pro vlaky do Třemošnice. Nástupiště pro tyto vlaky se posune blíž k výpravní budově a lávku nahradí podchod. Dojde ke zpřehlednění a zkrácení přestupních vazeb. Po dokončení bude celá železniční stanice přístupná i osobám se sníženou schopností pohybu a orientace. Zároveň se zvýší bezpečnost cestujících díky zrušení jejich pohybu v kolejišti stanice. Vedení města se ještě se Správou železnic chystá jednat. Zvažuje, že lávku převezme do městského majetku. Podle starosty Jaromíra Strnada z ČSSD je nedílnou součástí města, o kterou by bylo škoda přijít. Samozřejmě jsme si vědomi toho, že samotná údržba není levná záležitost, no a budeme muset zvažovat všechna různá pro a proti při dalších jednáních se Správou železnic. Na jednání má město ještě čas. Začátek rekonstrukce kolejiště za více než 1,5 miliardy korun Správa železnic zatím nenaplánovala. Z Čáslavy Zuzana Roudnická, Český rozhlas.